Dobrý den všem posluchačům, kteří si chtějí poslechnout pozvánku Kam za kulturou a poznáním v Tachově a okolí. První pozvánka je na diskuzi s ministrem vnitra Milanem Chovancem. Téma bude jak jinak než migrační politika. Pokud máte zájem o diskuzi na toto téma, přijďte do kina v sobotu 30. ledna, začátek je v 10 hodin dopoledne. V neděli 31. ledna přivítáme v kině divadelní spolek Háta s představením Do ložnice vstupujte jednotlivě. Vstupenky jsou již vyprodané, ale všem, kteří si koupili vstupenku včas, připomínám, že začátek je již v 19 hodin. Muzeum Českého lesa pořádá v úterý 2. února v 17 hodin vernisáž výstavy Podsta Hynku Altmanovi. Výstava fotografií známého tachovského fotografa je vzpomínkou jeho nedožitých 95. narozenin. Tachovští komedianti uvedou v pátek 5. února v kyněmže premiéru inscenace hry Jaromíra Břehového Zborovna. Režie se ujal Pavel Řepa a technická spolupráce Václav David. Začátek představení je v 7:30 večer. Muzeum Českého lesa připravuje na sobotu 6. února tachovský masopust. Opět půjde průvod městem. Start ve 13 hodin od základní školy Kostelní. Domluvte se rodiny, party, spolky, sportovní oddílně a podobně a přijďte v masce oslavit masopust. Hudbu, občerstvení, tradiční scénky a soutěže dodáme. Revis připravuje večer se spisovatelem Emilem Hruškou v pátek 12. února od 18 hodin. Emil Hruška je známý publicista a autor literatury faktu i beletrie a věnuje se především tématům sudetu a období nacistické okupace. Všichni jste srdečně zváni. Nyní ještě informace o akcích, na které již byl zahájen předprodej v informačním centru na náměstí. 13. února bude ve společenském sále MŽE, ples Českého svazu zahrádkářů, Městského kulturního střediska a Českého svazu žen. Hraje Los Pavlinos a začátek je ve 20 hodin. 24. února přijede do Tachova Bratislavské hudební divadlo a zahraje Mandrikovu izbu. V hlavní roli se představí Maroš Kramár. 8. března Edith Piaf Mon Amour, koncert, na kterém účinkuje trio Esprit Markéty Mazourové. A na závěr 20. března divadelní představení Lháři agentury Rozálie Wiesnerové. To je ode mě všechno, mějte krásný týden a brzy se těším na shledanou.